Máme tu diváci speciální úvod a speciální kost toho důvodu, že chci asi četný název. Dneska se podívám na můj bytový house tour, nebo to mám nazvat. Jsem tady k bytu, krásné město, chci můj všimnout. Tady je kuchyň, první místo, z kterého vám ukážu, je kuchyň. Tady mám sporák, tady mám svůj komis na čaj, na kafe. Mám tady svůj linku, kuchyňku, mám tady samozřejmě spajcku. A jak je to násadíčko, respektive mám tady nějaké ty ubrousky, čaj a tak pro mě stačí do koše a nějaké ty kšinky. Tady mám samozřejmě nějaké ty věci do kuchyně, zatím to ještě není hotové, zatím nějaká rekonstrukce. Tady chci mít zelenou zeď, bude tady krásná zelená zeď, podle mě bude samozřejmě nějaké lioneum, tu mám svůj topení a tu mám okno, krásné město, Příbor, OK. Vidím si pozadí diváci, musím to pojít správně. OK, dál diváci, tady máme první další místnost, a to je samozřejmě kupelka. Zavzu jde zepratě, aby nás nemuseli sice sousedí, víte, sousedí jsou aktivní na bordel, nebo také co. Tady mám samozřejmě krásno, samozřejmě umyvadlo, tady mám samozřejmě zrcadlo, tady mám samozřejmě záchod, sprchový kód a topení. Tu mám nějaké prostředky, které musím použít na tady tohle umyvadlo, které bylo fakt špinavé, mega špinavé, tak se to musím trochu mít a je to hotové skoro. Jeden dva diváci na chodbu, tady mám samozřejmě boiler, voda, plyn a tak dále. Tady mám samozřejmě krásné samozřejmě chodbu, tady ta chodba se bude rekonstruovat, tady ta podla se bude rekonstruovat na nějaké lioneum. Jsme tady ta hlavní části, kde budu natáčet videa, replay, songy a tak pro mě. Tady mám samozřejmě krásné moje místnost, mám zatím bordel, to ničemu nehodí. Tady mám samozřejmě krásnou zeď, která se bude rekonstruovat, respektive bude bílá, potom bude zelená. Tady ta místnost bude modrá zeď, nebo jsme natáčet ještě ve místě, tady bude lioneum. Tady bude samozřejmě další věci a to je samozřejmě zaslony, závěsce pro mě, mám baterka, už jsem mohl vidět, samozřejmě za chvíli tma, brzo je tma. Tady mám samozřejmě svoje základní věci, které budu potřebovat začít na bordel. Tyto židličky budu muset vyhodit pryč, jsou staré. Je to takové krátké video, takže děkuji, že koukali zatím. Čau.